Potom 40, pokud mají štěstí, pak ještě ti, co mají větší štěstí, je 50, 60, 70, 80, některým je třeba 90. No a každému z nás jednou, dřív nebo později, a je to vlastně nespravedlivé nebo spravedlivé, já nevím, já nemůžu soudit, tak prostě dojdou náboje a dojde vzduch. Vůbec nepatříš a myslíš, jak to skončíš a myslíš, jak to skončíš. We'll be right back.
žijem.